Čau. Ať se daří. Emoce, vypětí a dechberoucí souboje. Tohle musíte vidět. Oktagon začíná. Exkluzivně na O2 TV Sport. Šesté kolo světového poháru v plavání. Dauhá, hlavní město Kataru. Nejlepší plavci v bitvách o body i nové rekordy. Tento víkend živě na O2 TV Sport. Další disciplínou by mělo být 400 metrů volný způsob muži.